samozřejmě. Já se jenom uhejbám. Mám? Pěkná rána. Nevěřím tomu, ty vole. Fucking hell. Tak to nevyšlo. Nakonec jsme se rozhodli to obejít z druhé strany po schodech, jelikož tyhle schody se dost blbě dobejvají. Opíči říká mrtvola, kurva, až Bůh. Sorry. Poslouchám to vlastně už, nemá hned. Mrtvola! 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 Ne, nedostal. Sorry. Kluci tam nahoře nad náma asi měli respawn, tak je možná trochu štvalo, že jsme byli zrovna tady. Já jsem nic neříkal taky. Teď se tě mohl trefit.
Ne, teď vrtovat, ten můj skáč, a potom musím jako medic přijít. Máš ještě druhou vodu? Jo, sorry, tam máš můžeš do píše. Ale já nevím, jestli to bouchne, tam už to někdo mumkal. Bacha. Mám, no. Ne, my máme Erika. No já, počkej. Ale to teďka, jak jsem si zavlečil nahoru. Nevrátil se. Ne, my jsme ho vrátili zpátky, neboj. Jo. Ne, je teď tím, že vrátili jsme ho zpátky, tam, kde ho zabili. Nenechám, kámo. Když nás zabiju, může být na tohle konec, jo? To se jim může řvat. Vy nemůžete jít, co děláme? Teď se špatlej. Jsem Marika. Medic! Moucha, mouše, prdel, kouše, posilky na teplouše. Počkej. Okej. Granát! Kojo! Ty vole! Dezertér, vole. Tohle jsou říkám, vole. Jako džákama, jo. Nemusíme pušovat. Nemusíme pušovat. Tam jede... Já si to nastavil na jednotlivky, takže já ani dávkama nemůžu. Ale počkej, zmáčkneme alarm. Tak víc sem, mezi náma. Kam mám jít nějaká? Tam se postav. Sorry. Dobrý, to nevadí, ty jsem masná. Můžu? Dobrý. Hodí tam taky. To je úplně dobrá. A ty to pojďte. Tak to myslím, že nebudete vidět. No, tak se tam teď se tam postavit. Pojďte se postavit. Já se postavte. A teď jak se to oplečil, no, dělejte. Nemámu. Ty vole, myslím, že se ten plečko nebouchá. Jo? Ale to jsou ty Dobrý. Ten ale bouchá, vole. Ten bouchá flash. Postav se tam teďka do cítu. Jdeme. Pojď, jen do piči tohle. A tohle také v podstatě. To by vyhlulte, vole. Ale čo, jděte nějakou soudu, myslím. Jo, pojď. Dokud to nezakouří, pořádně. Jo, jde nemusí. Víš mi to zapnout? Ty vole. Komport systému od Svarta, vole. No, ale tak jestli. Konec.